Dobrý den, vítejte u regionálních zpráv. Obec Dolní Němčí oslavila státní svátek odhalením monumentu. Ten připomíná jednu významnou historickou událost. Jde o bitvu na Lutském poli, která se odehrála už před 900 lety. V letošním roce je tomu přesně 900 let, kdy se uskutečnila bitva na Lutském poli. Z původně mírového jednání mezi českým knížetem Vladislavem I. a uherským králem Štěpánem II. Ohledně vytyčení společných hranic se vyvinula nelítostná řeš, o které píše takzvaná Kosmova kronika. Kde přesně k bitvě a vítězství českého knížete došlo, není úplně jasné. Mohlo to ale být někde v polích mezi Dolním Němčím a Slavkovem. Právě proto se parta nadšenců rozhodla, že tady na památku vztyčí kamenný monument. K jeho slavnostnímu odhalení došlo v pátek 28. října. Asi před rokem a půl jsme se začali scházet takové trojici, Pavel Bohun ze Slováckých novin a pan doktor Jiří Jilík, vlastně bývalý šéfredaktor Slováckých novin, slovácký publicista, literát. On o tom Lutském poli a té historické události napsal jednu kapitolu ve své knize Olšavavý svoje. A to byl pro mě takový prvotní impuls uvažovat na tom, proč se blížilo to výročí, proč si to vlastně nějakým způsobem nepřipomenout. Ale ani by mě ve snu nenapadlo, že to bude až takovýmto způsobem. Kromě kamene s erbem a daty je na místě cyklostezky, která spojuje Nivnici a Slavkov, také památná lípa. Zatím jde jen o malý stromeček, který se ale jednou stane výrazným prvkem krajiny a památnému kameni dopřeje stín. Tato událost, která se tady váže k této naší krajině a k celé historii naší republiky, současné nebo současných hranic našeho území, tak je velmi významná, takže jsme se rozhodli, že to uděláme dneska v příležitosti státního svátku, protože je den volná, takže je to ideální stav. Tady toto je místo, kde se kříží cyklostezky od Moravy na Slovensko směrem do Bílých Karpat, na Uherský Brod do Luhačovic, takže je tady pohyb turistů, tak jsme to využili, že je to také místo, kde by to bylo vhodné umístit. Jen kousek od kamene pak stojí informační cedule, která všem napoví, kdo co a kdy se na Lutském poli vlastně událo. K výročí obec Dolní Němčí zorganizovala i řadu vzdělávacích akcí. V pátek si ale zdejší obyvatelé mohli připomenout časy drsných válečníků spolu se skupinou historického šermu Memento Mori, která pro děti přichystala i řadu dobových atrakcí. V Uherském Ostrohu se mohli lidé o víkendu příjemně bát. Zdejší dům dětí a mládeže si opět přichystal putování po strašidelných stanovištích, ale i program na náměstí. Kdo se chtěl bát, určitě nelitoval. Muzeum strašidel, připravené domem dětí a mládeže Pastelka v Uherském Ostrohu na předdušičkový víkend, dokázalo postrašit nejen děti, ale i dospělé, kteří je doprovázeli. Je to vlastně akce, která je už tradiční, pořádám ji několikátý rok, asi od roku 2011. Je to vždycky spojené s Lampionovým průvodem, který začíná vlastně ve městě. Děti s Lampionama přijdou sem k Pastelce a je čeká tady velká stezka. Jde skutečně o velkou stezku, která si žádá obrovskou přípravu. Zapojují se desítky pořadatelů. Totální změnou projde před akcí celý dům a děti ho pak procházejí kompletně celý, včetně půdy nebo sklepa. Všude na ně čekají strašidla. Máme tady exkluzivního řezníka nahoře na půdě. Ten je opravdu nechutný, s motorovou pilou. To si myslím, že je taková perlička našeho strašení. A jinak je tu všechno možné od upírů, zlá královna s rytířem, zombie, všechno možné. Řezník skutečně zaujal. Při dotazu na nejstrašidelnější místo si ho děti vybavovali nejčastěji. Nahoře na té půdě, tak tam byl řezník z motorovku. Našli si ale i jiné lahůdky, které vystrašily nejednoho příchozího. Mě zaujalo, jak tam byly ta doktorka. No, co ta doktorka dělala třeba? Měla velké kleště a ještě tam sekala nějaké prsty. Zájem o strašidelnou návštěvu byl obrovský. Několik desítek metrů dlouhá fronta zájemců si krátila čas sledováním filmu. Bylo také možné se na návštěvu domečku připravit v dílnách, kde mnohé děti především získaly dostatečně strašidelné malování obličeje. Vylekat strašidla se jim ale nepodařilo. V Luhačovickém kulturním domě je k vidění nová výstava. Jedná se o malíře Slovácka 19. a 20. století ze sbírek nadace Moravské Slovácko.
S tradiční cymbálovou muzikou zahájili v Luhačovicích zástupci města a pořadatelé výstavy novou expozici malířů Slovácka, kteří v 19. a minulém století v tomto kraji žili nebo tvořili. Tato výstava je zaměřena na region Moravské Slovácko, obecně na celou oblast. A malíři, kteří malovali na Slovácku, se hodně scházeli taky v Luhačovicích. A hodně námětů je tady i Luhačovice, luhačovické okolí a podobně. A navíc do naší galerie v Uherském Hradišti jezdí hodně návštěvníků z lázní. Takže to propojení je v podstatě podle mě naprosto přirozené a logické. Galerie v Uherském Hradišti se tak snaží ukázat díla malířů Slovácka i mimo svoji stálou expozici. Výstava v Luhačovicích tak dává nahlédnout do umění starých mistrů, které v té době ovlivnil hlavně impresionismus. Lze tady shlédnout i nejlepší díla právě Joži Uprky, malíře, který si zamiloval slováckou kulturu a jeho zvyky. Pokud se týká samozřejmě té figurální tvorby, tak především je tady ukázka 4 obrazů Joži Uprky, z toho 2 obrazy patří mezi, řekl bych, špičkové díla Joži Uprky, to je především Vláčení a potom Pouť u svatého Antonínka. Když bychom potom pokračovali dál, tak vedle Joži Uprky visí nádherné obrazy Antoše Frolky, Cyrila Mandela, no a pak jsou to další malíři, kteří vycházeli z Joži Uprky. Galerie Joži Uprky připravila i jednu novinku. Pro žáky místních základních škol totiž vyhlásila soutěž. Kdo z malých návštěvníků se nechá výstavu nebo Slováckem inspirovat, nakreslí ji a na výstavě zase odevzdá, může vyhrát zajímavou cenu. Expozice malířů Slovácka je v Luhačovicích otevřena do 30. listopadu tohoto roku. V Hračovicích si lidé mohli zajít na výstavu ovoce a zeleniny. Dvoudenní akce nabídla kromě voňavých plodů i obrazy z dílny místních rodáků. Na obecním úřadě v Hračovicích se uskutečnila dvoudenní výstava ovoce a zeleniny, kterou uspořádal místní zahrádkářský svaz sdružující mimo Hračovice ještě pěstitele z Drslavic a Lhotky. Kromě výsledků celosezónní práce zahrádkářů mohli návštěvníci zhlédnout i obrazy místních rodáků a členů zahrádkářského svazu Františka Krištofa a jeho dcery Marie Zemkové. Tady jsme si připravili výstavu jak obrazů pana Krištofa a paní Zemkové, která je jeho dcera, paní Marie Zemková. No a výstavu tady ovoce, zeleniny a květin taky samozřejmě, nějaké tady ty bonsajky nebo citruse a tak nějak kolem toho. I když letošní rok byl pro zahradkáře velmi špatný, neboť ta úroda zmrzla jarníma týma mrazíkama. Vzorky vypěstovaného ovoce, zeleniny, bylinek i obilovin poskytlo na 30 zahrádkářů. Pořadatelé vystavili všechno, co kdo přinesl. Dostalo se tak i na kuriozity či figurky z brambor. Nejobtížnějším úkolem však bylo sehnat reprezentativní kolekci děl Františka Krištofa a Marie Zemkové. Na výzvu o zapůjčení obrazů reagovala pouze jedna žena. Pořadatelé tedy nakonec obcházeli ostatní majitele osobně. Že zahrádkáři odvedli velký kus práce, ocenil i starosta Hradčovic. Tak já si myslím, že jak za obec Drslavice, tak i za obec Hračovice, tedy za obě dvě obce, kde nám působí naši zahrádkáři, můžeme za tu dnešní výstavu poděkovat. Skutečně výstava ukazuje jednak činnost našich zahrádkářského svazu, ale taky kus historie těchto obcí. To znamená ty malíře, kteří tady byli, když to byli dědoví malíři, tedy pan Krištof a jeho dcera, paní Marie Zemková. Ty obrazy, to je jejich dílo. Takže ještě jednou, milí zahrádkáři, srdečné dík. To bylo pro dnešek z regionu vše. U dalšího vydání se těším zase příště. Na viděnou.